Během dva světové války dostudoval obchodní školu a poté byl totálně nasazen. Od mládí hrál v Náchodě ochotnický divadlo. Po válce se rozhodl pro profesionální divadelní dráhu. Od roku 1945 hrál nejprve v Náchodě. Poté vystřídal několik oblastních divadel. Jihlava 1946-1947, Kladno 1949-1950, Olomouc 1950-1961, Ostrava 1961-1966. V roce 1967 se stal členem činoherního souboru Pražského národního divadla, kde po svém odchodu do důchodu v roce 1989 pohostinsky vystupoval až do své smrti. Měl charakteristický herecký projev, který dokreslovala menší zavalitá postava, melancholicky laděná dikce i mírně zastřený hlas a posmutnilé oči. To vše jej do jisté míry předurčovalo k tvorbě podobných typů postav, komediálních i dramatických. Do českého filmu vstoupil v roce 1952 svojí rolí v dodnes populární filmové pohádce Pyšná princezna, kde hrál ševce, který králi Miroslavovi půjčí své šaty. V československém filmu se objevoval poté po nejvíce koncem 60. a na počátku 70. let. V pozdějších dobách hrával téměř výhradně v československé televizi, kde vytvořil celou řadu menších a drobnější rolí a roliček. Poměrně výraznou roli trumpetisty a kapelníkova kamaráda si zahrál v televizním seriálu Dispečer. V závěru života vytvořil řadu rolí v českých televizních pohádkách. Například hrál rádce v pohádce Princové jsou na draka.